Ahoj, tady Pavel Říha, online strateg. Chci vám popřát nádherné svátky a všechno nejlepší do nového roku. Já osobně věřím, že podnikání a smysl podnikání je v tom předávat vaše dary světu, dávat, pomáhat lidem řešit jejich problémy a změnit jejich život k lepšímu. Abyste to mohli dokázat, potřebujete úspěšný podnikání, potřebujete podnikání, o kterým se lidi dozvědí, který opravdu bude proměňovat vaši vášeň, vaše nadšení, to, co do toho vkládáte v úsměvy, ve šťastné životy a v lepší zítřky vašich klientů. A peníze jsou živoucí energií podnikání, aby mohlo dál fungovat, aby mohlo dál pomáhat, aby mohlo dál dávat, aby mohlo dál řešit problémy lidí, kteří potřebují ty problémy vyřešit a nevědí, jak na to. Prodávat je opravdu ten klíč, to, čemu se je třeba. A já vám to přeju do nového roku, abyste se přestali prodeji jednou provždy vyhybat ale abyste v prodeji našli radost, abyste tam našli vášeň, abyste tam dali svoji autentickou energii, aby se pro vás prodej stal přirozený. Za poslední roky jsem mluvil se stovkama, stovkama online podnikatelů a všímám si, že ta zásadní překážka, ta nejdůležitější věc, která jim chybí v tom, aby vytvořili opravdu smysluplné podnikání, které bude pomáhat stovkám a tisícům lidí, je strach z prodeje. Bojí se prodávat. Mají strach, že když si stoupnou a řeknou, tady jsem, tady je můj produkt a může vám změnit život v téhle a tamtý oblasti, tak, že je někdo začne pomlouvat, že někdo řekne, hele, on prodává, to smrdí prodejem. Uh, ostatně není zajímavý, že existuje vůbec slovní spojení smrdí prodejem. Uh, existuje, protože většina lidí prodává špatně, neprodává přirozeně, snaží se prodat něco někomu, kdo to vůbec nepotřebuje, ale cílem je naučit se prodávat přirozeně, naučit se prodávat tak, abyste oslovili právě lidi, kterým to může pomoct změnit život. Za poslední rok jsme v milionový výzvě a dalších mých programech vytvořili nebo pomohli vzniknout desítkám online milionářů a tady teďka nejde o peníze, jde tu o to, že ty lidi se naučili prodávat. Uvěřili, že prodej je dobrý a díky tomu, Rozvinuli svůj biznis, díky tomu vytvořili úžasný biznisy, který dávají smysl. A protože se specializuju primárně na konzultanty, kouče, lektory, a mentory, a tak tito lidé taky dále pomáhají spoustu lidí v těch jejich problémech. Důležitý je, že. Ty podnikání rostou, pomáhají dalším lidem díky tomu, že se naučili prodávat, že uvěřili, že prodej je dobrý, že prodávat znamená dávat. A právě proto, že řada z vás možná není zvyklá prodej vnímat tímto způsobem. Přestože když se koupíte něco, po čem jste toužili, tak z toho máte radost. Jste jako malí děti, máte radost, prostě, že si to konečně můžete užít. Ale když přijde na to, že vy byste něco měli nabídnout, že vy byste něco měli prodat, tak najednou spozorníte. Najednou, jako byste skameněli a chcete se tomu nějakým způsobem vyhnout, protože se bojíte, že vás druzí os odsoudí za to, že jste prodávali. Potřebujete se k tomu postavit přímo. Potřebujete uvěřit, že prodej je dobrý a přijmout zodpovědnost naučit se prodávat. Vaše podnikání potřebuje prodávat, aby do něj proudily peníze. A peníze jsou životní energií vašeho podnikání, aby mohlo dále fungovat, aby mohlo dále růst, aby mohlo pomáhat více a více lidem, aby mohlo oslovit víc a víc zákazníků, aby pro ně mohlo vytvořit lepší a lepší produkty, které změní jejich životy. A moc rád bych vám do nového roku pomohl se svými experty a zlepšit i to vaše podnikání, pozvednout ho, aby dokázal na sebe upoutat tu pozornost lidí, kterým může změnit život. Aby jste k sobě přitáhli ty správní klienty a aby se se naučili prodávat. Právě proto jsme vytvořili sedmidenní akční výzvu Nauč se prodávat. Můžete se těšit na uzavřenou facebookovou skupinu, ve které budeme každý den vysílat živě Jednu lekci, která vás přiblíží k tomuto umění, k umění prodeje, k umění vysvětlení, proč je váš produkt důležitý, komu může pomoci. A dole na stránce najdete obsah těch jednotlivých sedmi dnů. A bude to neskutečná jízda. A hlavně celý výtěžek z tohohle sedmi denního tréninku půjde na dobrou věc. 100% výtěžku. Pošleme uh, charitativní organizaci Krtek, která je přidružená brněnské onkologii a která pomáhá dětem s onkologickými onemocněními a si touto těžkou situací líp projít, zvládnout ji a vyjít z ní ve zdraví. Je to úžasná organizace. Pár let zpátky už jsem jí pomáhal jednou. Kdy jsme vybrali 237 tisíc, který jsme jim mohli darovat? A letos bych to chtěl posunout ještě dál. Mám odvážný cíl, který věřím, že společně dokážeme naplnit. Rád bych na začátku roku odeslal na účet Krtka milion korun. Milion korun na pomoc dětem s onkologickým onemocněním. Myslím si, že je to odvážná výzva, ale zároveň si myslím, že je to něco, co můžeme společně zvládnout. Je v tom velká síla a já věřím, že do toho se mnou půjdete, protože to, co jsem pro vás přichystal v tréninku Nauč se prodávat, může právě i váš biznis pozvednout, velmi rychlým způsobem k tomu, abyste přitahovali k sobě ty svoje ideální klienty, ty klienty, kterým budou zářit oči, že si můžou kupovat vaše produkty, vaše služby a že můžou dát peníze právě vám výměnou za protihodnotu, výměnou za to, že jim změníte život, že je posunute, posunete v nějaký oblasti dál, že jim vykouzlíte úsměv na tváři, a že jim pomůžete zbavit se problému, který je už dlouho trápil. A o tom právě podnikání je. Myslím si, že právě teď je pravý čas, tenhle ten vánoční, novoroční čas je pravý proto, aby to, že podnikáme, že se posouváme v podnikání vpřed, že se logicky chceme zlepšovat a chceme, aby naše podnikání mělo přínos, tak je ideální často propojit s tím, že pomáháme. Že pomáháme tam, kde je to nejvíc potřeba. A i když většinu roku uh, trávím v zahraničí, tak uh, rád se v tomhletom období vrátím zpátky a pomáhám tady. Je třeba uvěřit, že prodej je dobrý a přijmout zodpovědnost za to, že jako podnikatel se prodeji nevyhnete. Musíte se naučit prodávat. Naučit prodávat přirozeně. Inspirovat prodejem k akci. Motivovat lidi řešit jejich problémy. Motivovat lidi posunout se dál. A právě o tom je celý tenhle ten sedmidenní trénink. Vaše podnikání je něco úžasného. Je to něco, kam vkládáte svoje dary, kam vkládáte svoji vášeň, kam vkládáte svoji energii, kam, věřím, vkládáte i svoji chuť pomáhat dalším lidem, řešit jejich problémy, posouvat je vpřed. Je důležitý, aby vaše podnikání rostlo, aby se dostalo k co nejvíc lidem, aby dokázalo upoutat tu pozornost, aby dokázalo prodat vaše produkty, protože jenom pokud to dokáže, tak tady bude i příští rok, příštích pět let, příštích deset let a pomůže čím dál více lidem. Prodávat rovná se dávat. A můj vzkaz pro vás do nového roku je, že bych chtěl, aby se stejně jako já uvěřili, že prodej je dobrý. A že je vaše zodpovědnost jako podnikatele naučit se prodávat, zdokonalit se v tomhle umění tak, abyste přilákali a přivedli, upozornili na sebe před lidmi, kterým opravdu můžete pomoci, kterým vaše podnikání může změnit svět, může změnit život, může změnit život celých jejich rodin a může změnit celou jejich budoucnost. Všechno o tom do detailu najdete na stránce pod videem a uvidíme se v sedmidenní jízdě, ze který vyjde vaše podnikání posilněno do nového roku, ale hlavně pomůžeme společně dobré věci.